Rodinné domky se dají vytápět různými způsoby. Například kotly na tuhá paliva, u kterých teď stojíme s Ondřejem Šalbutem. Dobrý den. Dobrý den. Ondro. Můžeme si jenom pro informaci připomenout, jak můžeme vytápět rodinné domky? Existuje spousta možností vytápění rodinných domků. Můžeme rodinné domky vytápět solárními panely, tepelnými čerpadly, můžeme rodinné domky vytápět elektrickými kotly, plynovými kotly a samozřejmě kotly na pevná paliva. Jaké máme dnes v této oblasti možnosti? V oblasti kotlů na pevná paliva v současné době existují dvě možnosti. Buď jsou to klasické kotle na pevná paliva s ručním přikládáním, anebo populární kotle, automatické kotle na pevná paliva. Kdybychom se podívali tady na ty automatické? Automatické kotle na pevná paliva vám umožňují nebo dávají vám vyšší komfort užívání tím, že ke kotli na pevná paliva připojíte zásobník paliva, do kterého nasypete pevná paliva, jako je uhlí, koks nebo peletky například. A kotel sám, který je řízený elektronikou, si potom ty tuhá paliva podává prostřednictvím podavače paliva do hořáku kotle, který je umístěn v jeho spodní polovině. Jaká je dnes efektivita takových kotlů? Účinnost neboli efektivita těchto kotlů se pohybuje zhruba od 85% do 93%. A jaká je údržba automatických kotlů? Údržba automatických kotlů je velmi jednoduchá a nenáročná. Automatické kotle musíte vyčistit zhruba po dohoření paliva ze zásobníku, což jsou 3 až 4 dny, musíte vyčistit a vytáhnout popelník, do kterého vám padá nedohořelé palivo a popel. A potom zhruba jednou měsíčně, nejlépe ocelovým kartáčem, vyčistíte spalinové cesty kotle. A co kotle s ručním přikládáním? U kotlu s ručním přikládáním je to ještě jednodušší. Vzhledem k tomu, že nejsou řízeny elektronikou, tak pomocí lopatky uhelky nejlépe přidáváte do kotlu černé hnědé uhlí koks, anebo samozřejmě také dřevo. S tím, stejně jako u automatických kotlů, zhruba jednou denně je potřeba vyčistit a vysypat do popelnice zásobník s nedohořelým palivem a s popelem. A stejně jako u automatických kotlů jednou za měsíc vyčistit spalinové cesty. I tady vidím nějakou regulaci, k čemu slouží? Tak regulace u kotlu s ručním přikládáním je velmi jednoduchá. Je tady budík, kterému si říká termomanometr. Na tomto budíku sledujeme tlak vody v systému. A potom zde máme regulátor tahu, na kterém si nastavíme teplotu vody v systému, kterou potřebujeme. A kotel pozná, jaká ta teplota je, tím, že pohybem při tom, pokud systém nemá teplotu, kterou jsme si nastavili, otvírá spodní klapku, které se říká primární přívod vzduchu, a tím podporuje hoření pevných paliv v kotli. Co když mám nějaký starý kotel a chtěl bych ho modernizovat? Pokud máte starý kotel a chtěl byste ho modernizovat, tak ideální pro tento případ jsou takzvané přestavbové sady, kdy velmi jednoduchým principem, kdy kotel s ručním přikládáním postavíme na tento podstavec, zatmelíme, aby nedocházelo k nasávání vzduchu a tím pádem špatnému dopalování paliva na hořáku, a v podstatě velmi jednoduše nám vzniká automatický kotel na pevná paliva. U přestavbových sad vám chci doporučit nákup přestavbové sady od výrobce kotlů na pevná paliva, protože na trhu existuje spousta přestavbových sad a ne vždy mohou být kompatibilní s kotlem na pevná paliva. Ondro, a jak je daleko vývoj v oblasti plynových kotlů dnes? Vývoj v oblasti plynových kotlů se posunul od klasických kotlů s atmosférickým hořákem směrem ke kondenzační technice, kdy výhoda kondenzačních kotlů oproti klasickým atmosférickým je v tom, že využívají jak teplo, které vzniká spalováním plynu v samotném výměníku, tak také přenos tepla z kondenzátu, který vzniká tímto spalováním. Další z možností kondenzačních kotlů jsou jejich barevná provedení, která si můžete zvolit dle barvy interiéru. Ondro, já vám děkuji za rozhovor a těším se na viděnou. Já vám také děkuji, nashledanou. Vážení diváci, ať už bude letošní zima jakákoliv, přeji vám šťastnou ruku při výběru toho správného kotle pro vás.